cokoliv řekl, může být použitý proti mě. Jaký je Ivan Hašek dneska trenér? Já jsem takový hravý, že potřeboval by se mu něco hrál, abych byl pod tlakem a ten tlak miluju. Kdyby přišla nabídka z Baníku? Já už ji dostal jednou. Neříkej. Já nemám problém se Spartou, ale asi pro mě mají problém oni se mnou. Mrzí mi, že prostě ten Čvančara odešel možná o ten dvojzápas s tou Kodaní dřív. Jo. Co umíš nejsprostšího japonsky? Můžu ti říct jedno. Nebyl čas jako to zaříznout jednoznačně, když jsme se nedostali na mistrovství světa? To jo, to byl. Ten arabský svět, kde jsem působil, tak má náskok tady před třeba naším fotbalem 50 let. Jo. A dostat se do arabského světa je podle mě v současné době motivace hodně trenérů. Mají tam obrovské možnosti, to je nadstandardní. Tady to nikdo nepochopil. Já si myslím, že to byla změna pro ně, která byla posunula. Oni byli připraveni vzít letadlo a okamžitě přiletět. A na čem to teda tehdy spadlo, že to nedopadlo? Pan Paska má, že mi hned vynadal s tím, že jsem se nezbláznil.